z Čech až na konec světa. Takto příznačně se jmenovala cestovatelská beseda, která se o posledním dubnovém čtvrtku konala v místním kinosále. O svých zkušenostech a zážitcích při ní vyprávěl rodák z nedalekého Částkova, absolvent Tachovského gymnázia Lukáš Kosina. Jeho dosavadní cestovatelská bilance je úctyhodná. Zatím 660 zemí, které uznává OSN, což je lehce přes třetinu, což je stále málo, ale budu se snažit na tom pracovat a mám takové předsevzetí každý rok procestovat tři další země. Do světa to prý Lukáše táhlo už od studií. Pomyslný zlom nastal v roce 2009. Kdy jsem poprvé vyjel vlastně na pracovní cestu do zahraničí, konkrétně do USA na 4 měsíce, což bych řekl, že mi změnilo život v tom, že jsem zjistil, že opravdu to není tak těžké a každý může cestovat a je to vlastně hrozně obohacující. Většina Lukášových výprav měla hlavně turistický charakter. V několika zemích ale pobýval déle a zároveň tam i pracoval. Je to tak, že se spíš jako nechávám zavát osudem, nějak, když mi něco sedne, někdo mi nabídne dobrou práci, tak se usadím. To je poslední případ Srí Lanky, kde jsem vlastně zůstal téměř 3 roky s přestávkami, ale jinak nikam nejedu s tím, že se tam usadím, ale občas to tak vyjde. Na zmíněné Srí Lance pracoval Lukáš, který je vystudovaným ekonomem jako manažer hotelového rezortu. Práce v Jižní Asii nebo v Jihovýchodní Asii má svoje jistá specifika, o kterých budu při té debatě mluvit. Není to úplně typické, to je na co jsme zvyklí v Čechách, takže jako manažer musíte dělat různé jiné věci, na které by tady manažer třeba jakoby nesáhl. Když je potřeba skočit do výkopu, tak musíte skočit do výkopu a když je potřeba vyřešit nějaký problém, tak nikdo za vás nevyřeší, musíte ho řešit vy. Austrálie, Kambodža a Filipíny. Tyto země jsou prý pro mladého muže srdcovými záležitostmi. Vloni k nim přibylo ještě Portugalsko. To je moje srdeční záležitost v Evropě. Jsem si našel takovou oázu dobrého počasí, protože já nemám rád zimu, takže to je ten důvod, proč já se do Evropy vracím na léto, na ty 3 měsíce, kdy tady je pro mě příjemně a snesitelně a na zbytek roku mířím někam do zámoří anebo do jižnějších poloh. Co se týče dalších plánů, v budoucnu by chtěl Lukáš zamířit například do Střední a Jižní Ameriky, což je pro něj doposud velká neznámá. Ještě jsem nebyl v Rusku, v Číně, takže to jsou určitě země, které plánuji navštívit a které navštívím, ale nemám ambice navštívit všechny. Třeba západní Afrika mě moc neláká, Jižní a Východní Afrika, no, ale jsou země, kam se mi vůbec jako nechce, třeba země jako Severní Korea, nechci podporovat žádné diktátorské režimy a podobně, takže nemusím navštívit všechno na světě, jenom tam, kam chci. Samozřejmě nás zajímalo i to, kdy a případně kde se hodlá 32letý dobrodruh usadit v budoucnu natrvalo. Určitě plánuju se usadit, nevím kdy, a rád bych se usadil v Evropě, v Čechách, ale to počasí mě opravdu jako deprimuje a kdyby byla možnost žít půl roku, v tu teplejší půl rok v Čechách a zbytek roku žít v zahraničí, tak bych se tomu vůbec nebránil.